Tak tady ten projekt, na kterém jsem pracovala pro uměleckou rezidenci v Assisi v Itálii, kde jsem byla na podzim roku 2021, se váže k naší české Anežce Přemyslovně, nebo svaté Anežce, která si dopisovala se svatou Klárou z Assisi a staly se velkými přítelkyněmi. Existují 4 dopisy, které napsala Klára svaté Anežce a mě velice zaujal na tom konceptu nebo na tom nápadu. Zaujala mě vlastně ta historie mezi těmi 2 ženami, které spolu nějak komunikovaly a já jsem si vybírala určité věty z jejich dopisů, vlastně z dopisů svaté Kláry, které se zachovaly. Takže tato věta je vyšitá specificky, která říká: marnivost poblázní lidská srdce. Takže to je možná ještě něco, co je i aktuální pro dnešek. Place your mind in the mirror of eternity, což znamená položte svoji mysl do zrcadla věčnosti. Říkám jim relikviáře, protože je to takové něco, co vlastně zůstalo jako spirituálně vlastně viset mezi tou Anežkou a tou Klárou. Tak je to možná něco takového, že se to zachytilo vlastně ten jejich vztah. Poprosila jsem maminku, aby mě upaličkovala takovéhle mřížky a do těch právě vpisuju ty věty mezi tou Klárou a Anežkou. Tak, vymyslela jsem si po mnoha pokusech a omylech, že funguje to, když vytvořím takové jednoduché písmo, které je hodně jako geometrické, grafické. Používám často režnou nit nebo nějakou lněnou nebo přírodní. Záleží na tom podkladu, záleží na té mřížce, kterou si vyberu a kterou větu zrovna třeba chci použít. A vlastně ta potom determinuje taky tu barvu a charakter té nitě. Ještě vlastně součást toho projektu z těch dialogů svaté Anežky a Kláry jsou 4 věci, které jsem nazvala 3 tuniky a 1 mantl, nebo 3 tuniky a mantl. Mantl vlastně tehdy si říkali takové staroněmecké jakoby řeči jako kabát a jsou to jenom věci, které mohly ty novicky si vzít do kláštera, když zakládala Anežka svůj klášter Anežský v Praze. A tak jsem udělala vlastně ty tuniky, které mi symbolizují vlastně ten přerod nebo ten přechod z toho majetku, z toho bohatství, kterého oni se chtěli vzdát a chtěli vlastně dělat tu službu těm svým bližním. Takže vlastně do takového toho jakoby hrubého roucha, do lněného, obyčejného vlastně plátna, z toho zlatého pozadí, z toho bohatého vlastně královského rodu, ze kterého ta Anežka pocházela. A stejně taky ta Klára byla z bohaté patricijské rodiny z Itálie, která odmítla vlastně jít v těch předepsaných stopách, které jí byly předurčeny. Ten druhý projekt je vlastně ten vyloženě jsem nazvala Co kdyby, nebo What if v angličtině. Ten byl pro rezidenci ve Finsku, v uměleckém takovém městečku nebo vesnici, která se jmenuje Fiskars. A vymyslela jsem si projekt, kde jsem vlastně vytvořila z pauzáku 2 takové jako mapy, které jsem pomalovala ještě barevnýma tužema, modrýma tužema vlastně. Je to mapa světa. Vyšila jsem černou nití názvy hlavních měst určitých států a včetně vlastně tady té naší evropské části.
jako není to jenom jako mapa, která má místa tam, kde mají být, ale naopak jsem ta místa vlastně prohodila. Prahu jsem třeba umístila někam na západ Afriky, kde by vlastně jsme asi neměli ten pohodový život, tak jak ho máme teď v té geografické třeba části, ve které máme to štěstí se nacházet, ale vlastně bychom zažívali složité situace třeba spojené se suchem, nedostatkem vody, horkem, válkami a snažili bychom se dostat odtamtud a umožnit lepší život své rodině nebo svým dětem. Takže co kdyby? Je to o té empatii a o nějakém vcítění se do situace těch druhých. Ráda zapojuji i diváky do samotné instalace a přemýšlení. A ráda bych použila takový sešit, kterým bych chtěla pozvat vlastně návštěvníky instalace, aby do něho vpisovali takové ty jejich co kdyby se stalo něco, co jsem neměl odvahu udělat, nebo naopak něco, co jsem chtěla udělat a realizovala jsem to. Tak to by mě zajímalo, co mají lidi jako své vlastní co kdyby.